Takže před 3 rokama jsme dělali v ateliéru projekt, který se zabýval volnočasovými aktivitami ve středně velkých městech. A jedno z těch měst byla Plzeň a druhý město bylo Ústí nad Labem. A byl to skupinový projekt, takže 3 měsíce jsme se od sebe nehli. Jo, další, prosím. A tohle je náš tým, takže Jarin Kraus, který tady taky je, Alžběta Bruhová, Lucie Stýskalová a já. Dál. My jsme se zabývali jsme se tady tím místem, kde donedávna ještě bylo výstaviště, dnes je tam Cirkusplac a vlastně měli jsme to místo nějak definovat a zabývat se tím, jestli má nějaký potenciál, co se týče volnočasových aktivit a pracovat i s tou přírodou a pracovat s návazností na historické jádro. Asi největší problém, který jsme tady řešili, byla doprava, o které teda bude ještě mluvit Jarin Kraus v další prezentaci, ale v podstatě tady ten oblouk je vlastně hodně vytížená silnice a my jsme ji potřebovali nějak zredukovat, protože to území přetíná a nevytváří tam vlastně nic moc zdravého a fungujícího. Takže vlastně jsme počítali jsme s tím, že vlastně se tady ta silnice napojí na obchvat a v podstatě přes to centrum tolik aut projíždět nebude. Další. Tohle je povodňová mapa, která vlastně pro nás byla hrozně důležitá, protože tohle je 10 a 20 letá voda jenom. 50 letá voda je vlastně daleko větší. A v podstatě to území je permanentně promáčené skoro. Další, prosím. Tohle to jsou vlastně takové analýzy, nebo spíš takové jako poznatky z analýz a následně i jak bychom je chtěli řešit. V podstatě jedna z těch bodů je, že bychom potřebovali, aby se řeka vrátila znova do centra, aby ta řeka ožila, aby se zmírnila doprava. Další bod je přesunout autobusové nádraží blíž hlavnímu nádraží vlakovému, zkompaktnit zástavbu směrem na sever, zkompaktnit zástavbu u Kauflandu a vlastně celou tu severní Plzeň propojit s tím centrem. A zároveň teda definovat tohleto místo. Dál, prosím. Tohle je naše řešení. My jsme vlastně začali stavět takový superblok, který teda postupně času jsme ho drobili a dávali mu měřítko. Je to vlastně přesné vyhrazení toho starého rostlého města, téměř se dotýká náměstí a té divoké přírody. Řeku jsme rozvolnili, znova ji vrátili do původního stavu, je neregulovaná, se záplavami tam počítáme a přizpůsobujeme tomu tu faunu a floru a měla by tam vzniknout jako plnohodnotná divočina, jak bude moc. A zároveň na druhé straně toho bloku je to civilizované centrum města. Další. Takhle jsme vlastně pracovali v modelech. Je to jenom jako skica vlastně toho měřítka. Tohle je pak bližší popis už konkrétních zásahů. Kdy? Tady je vlastně autobusák, tak ten bychom vlastně přesunuli k hlavnímu nádraží a dostavili tuto část obytnými bloky. Tady v sadech 35. bychom z toho udělali náměstí s nějakým solitérem. Je to vlastně křižovatka hromadné dopravy. Řeku bychom jako zpřístupnili lidem.
tady by měla vzniknout nějaká souvislá zástava směrem okolo té silnice nahoru. Ta řeka by se měla stát dominantní, soběstačnou, emancipovanou. A tady vlastně vymezujeme, kdy končí město a kdy začíná příroda. A vlastně ta příroda, jakoby, může se to brát tak, že jakoby rozežírá trošku tu zeď, která tam je, nebo naopak, že ta zeď lehce zasahuje do té přírody. Ale ten svět, co tady vytváříme, by měl, by asi neměl fungovat podle úplně běžných pravidel. Další, prosím. Tohle to je nějaká zástavba, která tady působí trochu fašisticky, ale spíš jsme chtěli jako tady skopírovat ty bloky, které tam jsou. Tady vytváříme bulvár, který bulvár vždycky někde musí začínat a někde končit, takže ten tady začíná a končí. Tady v tom místě už to zužuje na klasickou silnici. Tohle to všechno by vlastně byla zástavba, která by se neměla, měla by se tvářit kompaktně, ale to neznamená, že musí mít stejnou formu. Pak co se týče barev, jsou tam různé funkce, koleje, školka, škola, kavárny, komerce, kultura, lázně i bydlení. Všechno by se to mělo propojovat, nemělo by se to nějak frázovat a mělo by se to prostě promítat do té přírody. Další. Tohle to je finální vlastně výsledek toho, jak by to mělo vypadat. Tohle to je vlastně konec té naší společné semestry. Jo, ještě tam. Ještě další, prosím. Tohle to jsou jenom jakoby vlastně skici z toho bulváru, kdy tady to šedé je ten superblok, který by měl působit kompaktně a v podstatě ten bulvár jako žije, parkuje se tam. Je to vlastně dost takový obyčejný, hezký život. Dál, prosím. Ještě jedna fotka a dál. Tohle to je už to zúžení. Už by to měla být vlastně jako klasičtější ulice. Ne tak velkorysá, co se týče parteru, ale už to prostě není ta dominantní třída v centru. Dál, prosím. Jo. Tak tady tím jsme skončili ten semestr, který byl společný. Takže všechno, co jsem doteď řekla, jsem prezentovala i za další lidi. A tohle je klauzura, to znamená takový třítýdenní pokračování na tom úkolu, kde jsme si měli vybrat část toho superbloku a nějakou zpracovat. A tím tématem pořád byl volný čas a různé věci se tam můžou dít. Tohle je vlastně koncept, kdy se vlastně jedná o takovou zeď nebo o takové dvě vrstvy s tím, že jedna je ta černá, je přesně vyhrazená k městu, je uzavřená, ta červená je zase naopak daleko víc otevřenější a to, co se tam děje vevnitř, je prostě kotel různých zážitků. Dál, prosím. Tady to jsou různé jako inspirativní věci, což jsou pavlače, které vlastně souvisí s takovou jako běžnou komunikací lidskou a řečí a i s tím ukazováním se. Tady to je obrázek, který ukazuje, že i když vytváříte nějakou, i když jakoby nejste aktivní a nevytváříte žádnou činnost, tak jste aktivní jenom tím, že někoho pozorujete a vlastně jenom tak jako sedět a koukat je vlastně dost jako příjemný. A myslím si, že by se to mělo jako podporovat, že by se na to mělo myslet. Zároveň to celé místo by mělo být místem, kde můžou vznikat různé happeningy nebo performance, tak nemyslím v tom smyslu uměleckém, jako v uměleckém zážitku, ale hraje tam velký důraz náhoda a vlastně nějaká jako nečekanost. A tady to je vlastně jako teatrum mundi, kdy vy se vlastně díváte, jakoby se díváte se na herce, herci se dívají na vás, není jasný, kde je hlediště, kde je jeviště. Další. Tohle to je jenom schéma, kde v podstatě do toho celého objektu se vstupuje
z toho náměstí předtím a vstupuje se do něj tak, že se celý ten blok podlaze. Vstoupíte sem do té arény, červený je divadlo, zelené jsou vertikální komunikace, to jsou sklady a takhle nějak vypadá vlastně všechny ty nadzemní části. Ten blok je čtyřpatrový, kdy tohle je divadlo, tohle jsou výtahy, schody a tohle by byly pronajímatelné prostory, které mají sloužit ke komerčním účelům, takže žádné bydlení, ale obchody, fitness, další kultura a tak dále. Takhle se to má tvářit jakoby k sadům 35. Má to být vlastně jakoby přísná hmota, která prostě se občas otevře, vy ani nebudete tušit, kde. Občas se otevřou velká vrata a najednou něco z ní jakoby vyjede. A mělo by to být vlastně dost jako, ty věci, které se budou tam vevnitř odehrávat, by měly být trochu mimo jako pravidla našeho chování. Že by to měl být takový volný prostor a trošku jako jiný svět. A myslím poslední obrázek. A tohle je vlastně vevnitř, když jste v tom rohu a díváte se do toho rohu, tak jste v té aréně, zároveň se něco děje tady uprostřed, zároveň jste na pavlačích a díváte se dolů, nebo se díváte na ty pavlače a je to prostě velká show. To je všechno, děkuju. Já se zeptám, ještě ty rozhodně neodcházej. Já se ptám, vy jste k tomu teda přistoupili jako k území, jako k nepopsanému listu. Prostě nevohlíželi jste se buď na to, co tam existuje už, nebo co by tam mělo vzniknout? Ne, to zadání byl volný čas, takže jsme probíhali vlastně jakoby výzkumy. Prostě co to je volný čas, dívali jsme se do různých měst, na různá volná prostranství, jak lidi tráví čas a jak to město k tomu uspůsobeno, týče cyklostezek a takových těch jakoby hezkých obyčejných věcí. A tak asi tak, ale jinak jsme k tomu přistupovali úplně jako volně. S tím, že jsme věděli, že tam bylo to výstaviště a že celé to místo, tím, jak je to záplavové, a tím, jak i tou historií, tak tam vlastně nikdy tam nic jakoby nestálo. Že vždycky to byly nějaké pavilony, které se daly zbořit a vlastně bylo taky dost jako efemérní v tomhle. Tak myslím si, že jsme do toho nechtěli zasahovat a spíš to jako vyhranit, to místo tou zdí v podstatě.